Dobré ráno všem, zdravím vás, tady Vasil Kušej, hráč pro Městská Prostějov. Dneska vás provedu mým dnem, mým předzápasovým dnem. Každý den mám trochu jiný, ale dneska bude předzápasový a zítra bude zápasový den. Tak doufám, že se vám to bude líbit a uvidíme se později. Tak jsem zpět, nějakých 8.30. Jedu zpátky z Olomouce do Prostějova, jsem odvíc přítelkyně na nádraží. A dneska jsem vstával trošku brzo, nějakých 7 hodin, protože vlastně zítra hrajeme v 10.15 na Spartě, takže dneska večer jedeme do Prahy s týmem. Budeme vstávat, si myslím, že zítra kolem té 7, takže jsem chtěl mít stejný režim jako zítra, abych se na to připravil. A jsem vlastně po snídani, po skenování, mají jsem si povážení každodenním, po přípravě na zápas, zabalil jsem si věci všechno, protože vlastně teďko jedu zpátky do kabiny a jedeme s klukama se podívat na Vyškov Líšeň do Vyškova. Z Vyškova jedeme zpátky rovnou do kabiny na trénink. Máme trénink a vlastně odjezd do Prahy, takže se uvidíme dál na dalších videích a všechno, co jsem dělal dneska ráno. Všechno, co jsem dělal dneska ráno, vlastně uvidíte na fotkách, které vám nic neukvíme, takže se mějte zatím a uvidíme se dál. Čau. Jo, a abych nezapomněl, tak vlastně všechno, co vidíte na fotkách, každou tu věc, co tam je vyfocená, bude podrobně popsaná, abyste věděli, o co go, co vlastně používám za doplňky stravy, co třeba o skenování MySas je a tak dále. Takže nebojte, nic vám neunikne. Abych vám představil ty doplňky stravy, které jste viděli na fotce u snídaně, tak jsou to doplňky stravy od Duolifeu. Jedná se o chlorofil, vitamin C, aminokyseliny, kolagen a regeneraci den a noc. To je pro lepší spánek a pro lepší stávání vlastně, abych měl energii všechno. Jedná se o přírodní doplňky stravy. Používám to zhruba přes měsíc, jsem s tím maximálně spokojený. Musím říct, že fakt jako se mi líp spí. Nebolí mě tolik klouby a různé věci, nejsem nemocný vlastně, když třeba je hnusný počasí, pak zase hezký, pak zase hnusný, takže jako nemám hned rýmu a tady ty věci, co vlastně je pro sportovce trošku jako náchylnější, ale jako musím říct, že fakt super, všem bych to doporučil. Určitě, kdo bude mít zájem, tak mě dejte vidět, já vám odkážu na kondičního trenéra Sparty či Ostravy, který byl se mnou vlastně v repre. A od něho to mám. Takže vám klidně k tomu může říct cokoliv, hlavně sportovci. Jsou tam i věci, které jsou pro jakoby normální lidi, co se týče holek, třeba pro jakoby krásu a takovéhle věci, je tam fakt toho strašně moc. Takže určitě jako dejte vědět, já vám všechno ukážu, pošlu, takže není problém. A co se týče skenování MySasy, to vám taky teď vysvětlím, jedná se vlastně o každodenní, já nevím, dvouminutovou rutinu, kdy vlastně stojíte, ležíte a zase ležíte, ono vás to skenuje, jak se cítíte a takhle, pak vám to vyhodnotí vlastně, co byste třeba měli dneska dělat, aby vaše výkonnost šlo nahoru. Takže vám to všechno ve screenech ukážu, jak to funguje a taky bych to doporučil všem sportovcům, protože si myslím, že to je super. Já vám každý ráno vyhodnotí, jak byste měl zrovna trénovat, jestli byste měl přidat nebo ubrat. A podle toho vlastně, když budete trénovat, tak vaše výkonnost půjde nahoru. Já to teď vlastně mám nějakých 10 dní. Řídím se opravdu každým dnem, co mi to napíše. Musím říct, že se fakt cítím super na těch tréninkách, takže všem sportovcům, fotbalistům i jiným sportovcům to určitě doporučuji. Jsme právě na hotelu, dorazili jsme. Takže jsme se ubytovali, na chvilku máme večeru, vybalili jsme věci a dám vědět potom, co a jak, další program, takže se zatím mějte. Mám tu sebou věci na regeneraci, na přípravu na zápas, že určitě potom nafotím a každou věc rozeberu zvlášť, máš se si znáte, masážní pistol taky, mám fotrenážní kaloty asi taky. A jediný co asi, tak možná toto, to je vlastně, jsem si koupil vrny zpátky 3. Taková věc, taky elektrošoky na regeneraci a na přípravu svalů před zápasem, před tréninkem, takže tak.
Tak jsme po večeři, byli jsme s klukem asi sednout chvíli na limče, ještě před zápasem, teď jdeme hrát chvíli karty dolů. Nějakých 10, takže nějaké půl hodinky, 40 minut. A potom půl na pokoj, připravím se na zápas, dám si kalhoty, ten elektrostimulátor a protáhnu se a budu spát, připravit se na zápas. Tak se uvidíme zítra, no, zatím se mějte, dobrou noc a zítra. Dobré ráno všem, doufám, že jste se dobře vyspali jako já dneska, jsem připravený na zápas 100%. Mám za sebou snídani, v 8.15 máme přípravu na zápas, potom odjezd, takže vám potom ukážu stadion, kabinu a držte nám palce. Držte nám palce, abychom to zvládli, doufám, že to zvládneme, je důležitý zápas. 3 góly byly fantazie, takže doufám, že to zvládneme, že kluci jsou připravený a věřím v to, že dneska ten zápas zvládneme, tak se tím mějte. Tak, zdravím všechny, já jsem se před chvilkou vzbudil po zápase, včera jsem jel pozdě domů, byl jsem se ještě pojet na Bohemce, na kamaráda na Tvrdoně a no, doufám, že se vám moje dva dny líbily, předzápasový, zápasový, škoda, že jsme zápas takýmhle způsobem prohráli, mezi nás to, musíme se z těch chyb ponaučit, ale facka to byla slušná. Myslím si, že by se měli začít makat víc a myslím si, že by to měl být pro nás zlomový bod, tak uvidíme, jak se to v sobotu vyvine. Doufám, že ten zápas zvládneme, čeká nás těžký zápas s Brnem. Omlouvám se, že jsem se přesunul z auta do bytu, ale měl jsem něco v plánu, takže jsem to musel vyřešit a teď jsem zpátky. A no, doufám, že se vám moje dny líbily. Kdybyste měli otázky o těch věcí, co jsem vám tam všem ukazoval, tak se nebojte ozvat. Rád vám na všechno odpovím. Rád vám všechno pošlu, kde jsem co kupoval, kdybyste měli zájem si to sehnat. A viděli jste předzápasový den, zápasový den, bylo to trošku specifický, že to byl venkovní zápas. Ne domácí, takže domácí je trošku jiný, i předzápasový vlastně, protože jsem doma. Mám trošku víc prostoru a času na ostatní věci ještě, kde to jste neviděli. Neviděli jste vlastně určitý věci, které třeba dělám každý večer, který jsem nenatáčel ani nefotil. Jako je třeba každodenní protažení večer a core cvičení. Takže to jste neviděli, to je taková doplňující věc, ale myslím si, že všechno jako podstatní přípravu na zápas, regeneraci a určitý věci jste viděli. Takže říkám, doufám, že se vám to líbilo. A třeba se ještě jednou uvidíme do takových videí. A zatím se mějte, ať vám slouží zdraví. V téhle době to je důležitý. A mějte se, na viděnou. Čau. Perfect.